Městská policie, dobrý den. Dobrý, já nevím, jestli dělám blbost. Já už prostě dávno nepůjdu. A co máte za problém? Slyšensko. A kde jste? Jste doma nebo někde na ulici? V Říčanech, na kolejích. Na vlakových kolejích? Jo. Víte co, běžte z těch kolejí, promluvíme si chvilinku, jo? Vy jste se dovolal do Prahy, teďkom na těch kolejích nebuďte, jo? Protože to není řešení, ty situace, v které jste. Jo? Zkuste se chvilinku uklidnit a zkuste se mnou jenom chvíli bavit. Běžte z těch kolejí stranou a trošičku si promluvíme, ano? Já vám nerozumím, buďte v klidu, hlavně to, zkuste se snažit to tolik neprožívat, zkuste to brát nějak realisticky, netrapte se tolik, jenom když si sednete někde na lavičku na peroně na tom nádraží, já tam pošlu hlídku a zkuste se s ním pobavit s tou hlídkou a určitě vám dají nějakou radu, protože v 36 letech, já jsem o 12 let starý. Městská policie města Říčané, prosím. Městská policie Praha, prosím tě, teď mluvíme s člověkem, co je na nádraží v Říčanech a chce se tam nechat přejet vlakem. Kolega s ním mluví, zkuste tam zajet a dostat ho z těch kolejí. Dobře, jedeme tam. Ale není řešení si sednout na koleje a čekat, až vás přejede vlak. Jo, 36 let, pane bože, to není žádný věk, abyste kvůli ženský dělal něco takového. Vy tam máte důležitější věci. Ne, já si vás rád poslechnu, já mám důležitější věci, ale nás je tady, já tady nejsem sám, to znamená ty hovory ostatní, kteří sem přicházejí, tak řeší kolegové. Já si s váma klidně promluvím ještě chvilinku. V klidu zapřemýšlejte, hlavně to neřešte alkoholem. Ten alkohol vás potom dovede k tomu, že myslíte dost negativně a není to dobrý. Jo, člověk potom si řekne, je to bolestivý ten rozchod, ale myslím si, že ono to není fráze, když se říká, že pro jedno kvítí slunce nesvítí. Přijde moment, přijde moment a uvidíte a pak si sám uvědomíte třeba tenhle ten dnešní moment. Vzpomenete si, že 2. února jsem měl takový myšlenky a nakonec se všechno obrátilo, že poznáte třeba jiný vztah a bude všechno super. Městská policie Praha, prosím. Městská policie Říčany, ahoj, no, ahoj. Prosím tě, jak se nám dává to skokana u nás na nádraží, tak osoba už byla zajištěna. Jo, super, našli jste ho tam, jo? Jo, našli, já už ho mám zajištěnýho. A přijeli jste ho v státňáku, nebo ho si ho budete řešit? Oni jsou přezvali na místě, prosím tě. Dobrý, tak jo, hele, děkuji ti. Já taky. Ahoj. Ahoj.